Při dnešním setkání si alespoň letmo připomeneme tři náboženské systémy. Ten první je systém duchovního života třetí velké země východní Asie, nebo vůbec Asie. Už jsme probrali hinduismus v Indii, probrali jsme čínské buddhismus a nyní zbývá ještě Japonsko. Japonské náboženství je něco podobného jako hinduismus. Není to ucelený náboženský systém, je to soubor a je zastřešený tím jejich názvem duchovního rozměru, tím Shinto, takže se mu říká shintoismus. Shintoismus nemá žádnou pevně stanovenou věrouku, nemá ani žádnou hierarchii, takže je to spíše takové volné společenství různých lidových zvyků. Shintoismus je ale nesmírně prastarý. Je vlastně opravdu od začátku té společnosti, tak jak ho nyní Čína, Japonsko prožívá. Má ale některé prvky, které připomínaly duchovní život. Jeden z nich byl, že čínský císař, císařský trůn v Číně, je nejstarší vládnoucí trůn vůbec na světě, který je soustavně obsazený. Měl zvláštní ochranu těch jejich duchů, oni jim říkají kami. Evropané nepochopili dobře tento systém a domnívali se, že japonský císař je považován za boha. To v shintoismu nikdy nebylo prohlášené, ale když po druhé světové válce Američané obsadili Japonsko, přinutili tehdejšího vládnoucího císaře, aby se vzdal i těchto atributů, že jsou neslučitelné se současnou moderní společností. A tehdejší japonský císař, ostatně mu tak nic jiného nezbývalo, se těch atributů vzdal. Shintoismus je tedy volné náboženské společenství různých nauk, které prakticky je vyznáváno jenom v Japonsku, neexpandovalo do zahraničí. Tady taková malá poznámka k tomu, že ten japonský císař byl pod vedení těch kami. Tato poznámka je v tom, že my to totiž katolické církvi máme také. Katolická církev má nauku, dokonce to je dogma, článek víry, že římský papež hovořil jako takzvaně ex cathedra, jako nejvyšší učitel církve, je pod zvláštní ochranou Ducha Svatého a ve věcech víry a mravů se nemůže mýlit, je-li toto rozhodnutí v souladě s celkovým míněním církve. Jako článek víry to bylo promulgováno v polovině 19. století na prvním vatikánském koncilu a tento článek víry vyhlásil tehdejší papež, než už svatý, svatý Pius IX. Vyhlášení tohoto článku víry vedlo v katolické církvi ale k velkému otřesu, protože část katolíků nepřijala tento článek víry. Vznikla takzvaná starokatolická církev, která má hlavně své stoupence v Holandsku a v zemích Beneluxu, ale je poměrně velmi činná i u nás. Možná, že každý z vás se někdy setkal s nějakým starokatolickým duchovním. A u nás je to bohužel velice bolestivá záležitost, protože starokatolická církev podstatně uvolnila katolické učení a morálku. Její kněží se například mohou ženit. Takže my prožíváme bolestnou skutečnost, že mnoho našich římskokatolických kněží, kteří opustí právě z tohoto důvodu službu v římskokatolické církvi, tak potom, když se ožení, přechází ke starokatolíkům. Starokatolíci mají svoje jakési učiliště a protože k ním neodpadl žádný biskup, tak tam svěcení duchovní nejsou řádně vysvěcení kněží a tedy nemohou proměňovat. Byť by oni na oko sloužili mši svatou stejně jako římskokatoličtí kněží.
A tady je právě ten ohromný otazník, protože u každého jednotlivého se to musí zkoumat zvlášť, jestli je to tady taková ta starokatolická rychlokvaška, která nemá řádné svěcení, nebo jestli je to odpadlý římskokatolický kněz, který ale proměňuje správně a jeho proměňování je skutečně proměňování na nejsvětější svátost. Jako vikář jsem musel řešit některé tyto případy a byly to někdy velice choulostivé situace rozlišit, protože prostí věřící, jako ty stařenky, ty viděli, že tam česovatá vypadá stejně a nešlo jim říct, babičko, ty to neproměňuje, protože bohužel on proměňoval, protože to byl původem římskokatolický kněz. Některé ty věci se prostým lidem velice těžko vysvětlovaly. Takže to je šintoismus. Soubor náboženských nauk, které jsou v Japonsku a které, na rozdíl od hinduismu nebo buddhismu, neexpandovaly. Další, které si probereme, je náboženství Sikhů. Siktové jsou národnost a náboženský systém v severní Indii, jejich středisko je svazový stát Panžáb a vy ty Sikhy znáte pravděpodobně z literatury nebo z dějepisu. Oni vycházejí z hinduismu, ale z velice přísné verze hinduismu. A mimo to tam mají takové ty vojenské prvky. Poznáte je, nebo znám obrázcích, že tam muži nosí na hlavě takový malinký turban. A u boku mají vždycky mečík nebo dýku. A oni právě pro tu svůj přísný život a pro tu takovou vojenskou kázeň ještě za říše, za impéria britského, Indie do roku 1948 byla součástí britského impéria, byli nasazováni na nejrůznější operace a konali strážní službu i u britských představitelů. A když se za druhé světové války otevřela západní fronta a britská vojska po boku Američanů a Kanaďanů vstupovala do západní Evropy, tak na hrotech těch hlavních útoků byli vždycky vojáci tady z té Indie, právě pro jejich velikou statečnost. Po vzniku Indické republiky Sikhové vykonávají stejnou službu v Indické republice, například střeží všechny ústavní činitele tohoto státu jako jejich osobní ochranka. Právě proto, že se vyskytují v různých dějepisech anebo tak, anebo jsou takový populární těma turbánkama, tak se o nich zmiňují. Jsou považováni za páté nejrozšířenější a nejčetnější náboženství na světě, i když se křesťanství nebo islámu absolutně nemůžou počtem rovnat. Ale jsou velice známí a jsou považováni tedy po křesťanství, buddhismu, islámu a hinduismu jako páté náboženství. No a na závěr si řekneme o mormonech a o těch si řekneme proto, protože mormoni u nás působí v oblasti západních Čech, hlavně tam kolem těch našich lázeňských center, jako jsou Karlovy Vary a Mariánské Lázně, stojí už i mormonské modlitebny. A je možné se s nimi setkat, protože oni občas vyrážejí ve dvojicích. Je to něco podobného jako Svědkové Jehovovy. Mormonská církev je velice mladou církví. Byla založena roku 1830 v New Yorku v Americe. Jistý Joseph Smith v západní... A teď prosím vás, jako se... Ono to vypadá jako pohádka, ale je to skutečnost. Našel v jedné budově v západním New Yorku roku 1824 zlaté desky, které rozluštil, že je na nich písmo, které napsal jakýsi prorok mormon, původem z izraelského národa, který tam vedl jeden z těch kmenů, které nepatřily mezi těch 12 vyvolených kmenů Jákobových, a který tam při pronásledování v dobách proroků opustil Izrael a odešel do Ameriky.
To přečetl, rozluštil ten Josef Smith. A na základě toho učení proroka Mormona zakládá rok 1830 mormonskou církev. Ta církev se jmenuje oficiálně Svědkové Ježíše Krista svatí posledních dnů. Má tedy takovýto dlouhý oficiální název. A tady to první, jestli jste si toho všimli, oni v dobách proroků, to znamená izraelských králů, kteří žili 500 let před naším letopočtem, odešli z Izraele do Ameriky. To znamená, že do té Ameriky přišli 2000 roků před Kolumbem. Což pro historiky a badatele je naprostý otazník. Jak někdo 2000 let před Kolumbem se dostal přes Atlantický oceán do Ameriky. My víme, že před Kolumbem tam už byli Vikingové, ale ty to brali tou severní cestou, takže to měli podstatně kratší než Kolumbus. Ale ty byly jenom několik století před Kolumbem. Navíc Vikingové byli námořní národ, který žil na moři, že? Takže tady už je taková ta otázka, nakolik té nauce toho Josefa Smitha můžeme přikládat víru. On na základě těch zlatých desek zakládá církev, kterou potom proroku Mormonovi dává jméno. A protože tato církev začíná tím, že se považuje za nové naplnění křesťanství. Oni začali tím, že křesťanství jakoby splanělo a skončilo, když umřeli poslední lidé, kteří znali Krista Pána, a že teďka ten Mormon obnovuje, nebo dal podklady, na kterých ten Smith obnovuje křesťanství jako takové. A udělal to tedy v New Yorku. Musíme si uvědomit, že New York patří do té oblasti silně protestantské, kdy ty protestanté jsou velice citliví na takovéto zásahy. A také to pro toho Smitha skončilo velice, velice tragicky. Oni ho prostě zlinčovali na ulici. A ti jeho stoupenci prchli z New Yorku, odešli do státu Utahu, což je střední Amerika, a tam v té oblasti solných jezer, u toho města Lake City, tak tam založili to své společenství a tam celé to učení ještě rozšířili a měli tam celou řadu zvláštností. Mormoni byli velice známí tím, že například zavedli polygamii, mnohoženství. Mormoni tam ale znovu byli vystaveni velkému pronásledování, museli se těch svých zvláštností vzdát pod tlakem státních úřadů a mimo jiné museli také zrušit ten svůj článek o tom mnohoženství. Každopádně jsou velice aktivní, působí nejenom v Severní Americe, pronikají, když jsou i u nás, tak pronikají i do Evropy a mají takovou zvláštnost, mají dvojí duchovní službu, mužskou a ženskou. Mužové jsou svěceni na kněze, ženy vykonávají obřady bez kněžského svěcení. Takže tam je trošku taková dualita těch jejich obřadů. A jejich mladí lidé, chlapci i děvčata, jsou povinni 2 roky strávit takzvaným apoštolátem. Tady se podobají těm Svědkovým Jehovovým, že totiž chodí po ulicích a získávají nové stoupence a popravdě řečeno se jim dost daří. Určitě se jim daří víc než těm Svědkům Jehovovým. A tím se právě ta mormonská církev rozšířila skutečně do celého světa. Takže to jsou mormoni, kteří působí u nás a když přijdete do lázní, tak možná, když tam budete chodit na procházky, že tam také v nějakém parku najdete mormonský kostel a možná vás také zvědavost zavede, abyste se podívali na jejich bohoslužby, které jsou určitou směsicí křesťanství a židovství. Oni se považují za křesťany, ale Světová rada církví, která je zastřešující orgán křesťanů, je za křesťany nepřijala, protože oni zrušili nauku nejsvětější trojici. Uznávají jenom Boha jediného, ne trojediného, jako my křesťané. Oni se říkají, my jsme křesťané, ale křesťané je za křesťany nepovažují.
Takže to jsme si dneska připomněli tři náboženství, s kterými se můžete setkat. Šintoismus, který je náboženství Japonska, ale jenom v Japonsku. Pak ty Sikhy, kteří jsou bojovníci a zároveň velice přísná větev toho indického náboženského systému. A Mormony, s kterým se můžete potkat i u nás v české zemi.